Si to dávali, ale teď je to všechno úplně jinak, navíc přes výškový převýšení tratě nějakých 502 metrů, start cíl, cíli, než abyste viděli jeho zablácený sponzorský dres, tak zvolil černou pláštěnku. Ta cílová pasáže, velmi elegantní, myslím, že pro diváky je na co kouknout, je to takový trošku bikrosová pasáž, jeden kick za druhým. A tohle by měl být ze 605 Leo Mácha. Netrpělivý mírně v cílu, už. Je závěrečné bikrosové pasáži, kdy to je jeden table, jedna lavice za druhou. Po těch 5-6 minutách stěnou Milan Suchomil, čas 5.27. Neoficiálně zatím první pozice a dlouhý závěrečný cíl. Milan Suchomil 5.27. Michal Červenka 5.28.51. A tohle by měl být nikdo jiný než Milan Číš. .529 Petr Vaňhara v cíli. Jo, čas 5.56.67. Těsně za ním. V rychlém sledu s 528 Jirka Mánek v čase 5.41.61. A kluci to teď hrnou, my vás máme všechny pečlivě změřený, takže já vidím, že zatím mezi Masters jedničkou s 524 na zítek Vlasta Hinčica, to už je snad legendární letec. K dispozici vzhledem k tomu krátkému dešťovému extempore před startem. Vlácená trať dává zabrat nejenom jezdcům na trati a těm asi doslova do písmene, ale i naše technika tady v cílovém prostoru trošku vlhkostí a atmosféra housté a borci jsou netrpěliví. Teď to máme takovou malou stíhačku. Tady na té závěrečné pasáži, kdy je to opravdu trošku bikrosovém jump rytmu do cíle teď. Čas pro Honzu Meissnera z Norcobikes 6.12.94 a čas pro Norco Bicycles, tak asi to je zkrátka, nebo to ne, já to nedávám, hoši. Ale mám čas pro Martina. Jsem to řekl slušně. Beru to sportovně, ještě máme finále před sebou, takže v klidu. Zase nám to malinko silo do jednoho balíku.
ještě jsme to kluci plní dojmu, si to tamhle v cíli vyříkávají. Já myslím, že veliký rozdíl je v tom, že je to celý mokrý a že je to prostě blák platí. Scott Downhill Team, cyklo Klematek, čas 5.32.40. Rozťav ospěl. 53.48, neoficiálně třetí, ztráta necelých 11 vteřin. Krásný výkon. Jakmile je někdo pod 5 minut, tak to už je zabiják, kategorie zabiják. 5.01.88. Neoficiálně pátý mezi Masters jedničkama. Pěkný výkon, ale chce to dostat do té kategorie pod 5 minut. CZ. Kluci z jednoho týmu, ale Tomáš Vincel dneska zatím rychlejší. Honza Malínek, čas 5.11.41. No jo, je to tak, Vlasta Hinčica. Vlasta Hinčica a jeho úlet, úlet všem. Krásný prolet, polety pro diváky, máme se na co koukat. My bysme vás tady věřím, že na trati, když si vezmete kolo vyjedete lanovkou a dáte kluci, ale musím vám říct, že jste od Libora Macka dostali strašný náklad. Teda. Libor Macek je Marka Adamíka. Já to odsýpá tím, jak jedete z té startovací brány. V tom 30 vteřinovým intervalu, tak nám to tady